Mladá Boleslav. No a teď zase jedna smíšená posádka. V tom BMW 318S sedí Radek Pavlíček a Veronika Hošická-Buráňová. Velmi známý, nebo je stále už známý motokrosaře, autokrosařem a rallycrosařem a jezdí na mistrovství Evropy a velmi dobře. Malouček tam byl. Hošická-Buráňová. Když jsme o téhle posádce mluvili na startovní rampě, ostřílený závodník a novinářka po jeho boku. Já jsem vzpomínal na to, že Radek závodil s Fiatem, teď vidím kombinézu Abarth. No, všechno má svý, samozřejmě rally je to nej, co si budem povídat, a Bohemia patří k tomu nejvyššímu nej. A proč BMW a proč na něco italského? To přijde. BMW je půjčený od kamaráda, já jsem si vzpomněl na to, co bylo v roce 92-93. Tak já jsem dlouho zvažovala, než si vedle někoho sednu, a to, že ta volba padla na Radka, si myslím, že byla jedna z nejlepších, které jsem mohla udělat, a jsem neuvěřitelně ráda za tuhle tu zkušenost, která je pro tu novinářskou praxi tak strašně důležitá, protože doteďka jsem si to určitě neuměla představit. Já. L16. Připomeňme, že letos si máme také Rally Bohemia 2016, ale tu dokončil i vůz s číslem L17.